Pane Bože, modlíme se, abychom dnes vyhráli. Prosíme tě, abys nám dal odvahu a sílu, abychom vyhráli mistrovství státu 2krát za sebou. Prosíme Boha, aby nikdo z našich nebyl zraněn. My víme, Pane Bože, že jsme nejlepší tým. Prosíme tě, abys nám dovolil vyhrát tento zápas. Pán chce, abyste jim šli tvrdě po koulích a věřili tomu. Tak se vyhrávají fotbalové zápasy. Ne skákat kolem jako stádo pasáků a teploušů. Hlavu vzhůru, hoši. Modlitba skončila, skončil jsem svůj rozhovor s Bohem. Teď mluvím s vámi. Vystoupíte před svými rodinami a ostatními studenty a před každou holkou, která vám ho kdy postavila. Ale dnes večer žádný tanec, jestli ze sebe nevydáte všechno, abyste vyhráli. Protože o to jde. Je to velký zápas. Chci, abyste to vychutnali. Chci, abyste to cítili. Nic jiného kromě vítězství neexistuje. Mě nezajímá, co říkají ti ruští komouši. Jestli chcete prohrát, jděte žít do Ruska. Já neprohrávám. Já jsem vítěz, jsem Američan. Kdo chce být John Wayne? Kdo do toho půjde? Kdo chce být úžasný? No tak kdo? Chci to vědět. Kdo chce být báječný? Já chci. Já chci. Buď hodný, Johnny. Pícha Ashcroftské střední školy. Johnny Walker. Hrajem dobrý fotbal. Trenére, je to náš poslední zápas. Mohl bych si pár minut zahrát? Ty chceš hrát? Ano, prosím. Ne, to nemůžu. To je Walkerův 40. úspěšně zakončený útok. Nový státní rekord. Roztáhněte se. Běž jim, dej jim signál z výkopu. Walkere, kopni ten míč.